vítám u mého druhého videa nebo let's play a jak jsem vám říkal v pátek, budu natáčet parkour a něco vám o tom řeknu a tak. Počkejte, já mám pelazu. Takže parkour je zdroj stroje, který když vás někdo honí, takový nějaký chlap nebo někdo, nějaký brácha, tak mu utečete parkourem, že jo. No, vylezete na něco a tak. Taky bych vám chtěl říct, že tohle hlavně nepoužívejte, když třeba běháte a máte pořádný odraz. Pořádný odraz byste měl mít pořádný boty, měkký, koukejte, měkký, i druhou. No a jak byste viděli, tak když se odrazujem, tak vidíte, jak se mi to mohl. Tak potom doskočím a nějaký těch udělám. Druhý způsob byste měl být pohodlný tepláky, pohodlnou mikinu a pohodlný ruce. Takže když vlastně skáčete na ten odraz, tak byste měli mít všechno pohodlný, jsem vám dobře skočil. Nesmíte mít tvrdý boty, co vám dělat tohle, to nejde, ale moje jdou. Nebo tepláky, které nejdou udělat tohle, ale jde to. Mikinu, která by nejde udělat tohle, ale mě to jde. A za druhý byste neměli nosit šildovky, když je to dělat třeba parakotou. To vám ukážu tam záděž. No a já vám třeba zítra natočíme čelbinc tady s kámošem. Já vám hned ukážu, za chvilku se těšte, tak čau čau. To je ten můj kamarád, tak jsem vám říkal a třeba zítra s ním budu natáčet čelbinc. Tak se představ. Já jsem Petr Trpišovský, čau. No a jak vidíte, on je borec, taky skáče dobře parkour. No, líp než já, to ne, vlastně. No, ale když třeba něco se stane, tak on taky uteče dobře. Tak, bejšku má taky dobrou, já vám ji hned ukážu ze zadu. Super, to je dobrá bejska, já mám taky dobrou bejsku, koukejte. Bejska. No a taky vám chci říct, on má taky pohodlný tepláky, ale pohodlný boty nemá, koukejte. Víte, jemu to moc nejde dát, ale pohodlný tepláky má. No, to taky moc ne. Na pohodlnou bundu musí mít. Kaž to, Petře, dej pohodlný, jo, má. Tak. A třeba za chvilku budem představovat taky ještě mýho možná kamaráda, že si tady ještě přijde, on říkal, že za chvilku přijde, tak snad. No a že si se vám toto líbilo, to ještě nechci ani říkat, tak za chvilku se ještě někdo vyjme, tak zatím čus. Čus. Tak jsme tady a tohle není můj barák, jenom abyste viděli. Byli jsme u tamtoho baráku. Teď jsme tady u toho baráku. Tak, a já vám chci tady něco ukázat. Takže, já první tady budu dělat. Třeba tady vám skočím. Já vám třeba tady skočím. Konga. Ale přeskočím ho. Pojď trošku blíž, Peťo. Otoč se. A můžeš tam, jo? Ještě běž trošku blíž. Aby jsem nesejmul ten telefon. Tak, 3, 2, 1. Tak. A viděli jste ten, kdo padá kotovu a když mám čepici, tak to je blbě. Teď si sundám čepici a zkusím to ještě jednou. No a to je dobrý. Takže zatím toto video je konec. Možná ještě dneska natočíme čelbin, že se vám toto líbilo video, tak dejte odběr a like. A jestli ne, tak napište, tak mi dávajte odběr, ale dejte tady ten like. A ještě vám něco chtěl říct. Jestli dosáhneme 50 lajků a 30 odběratelů, tak uděláme soutěž tady s Péťou. A kdo bude to o trička, o náramky a tak dále.
Tak zatím čus!